Sur cette fois-là. Tak je to poškodilo, ale podle mě tam byla ještě voda, tam ještě jak jsem to dusil, tam je chyba, že to ještě přizá. Trošku. Ale jedničku má Tomáš Pala, jasný lídr slovenského šampionátu je na čele. Vinohoda, ale ten se ještě bude obávat, protože se k němu připlížuje Radim Kraus a co na to Slovák Mark Hareša. Takže máme tady krásné počasí, diváci na Gregora Trpíš, tady motorkáře, kteří přijeli na motorkách, fanoušci motokrosu, také zdravím. Zdravím tady také české fanoušky, kteří přijeli třeba až z Budějovic, z Tábora, z Netolic, no a pochopitelně domácí slovenské Písnice. Ano, ale čele trojka, je to tak, protože jednička Tomáš Pala neskočil ten... Tu lavici ten vojáček tady za depem mechaniku. A netroufl si to přeskočit. Tak máme tady si všechny zopory z praporu dopěry jako první. Trojka, je to tak, Radim Kraus, Tomáš Pala. Kluci si podávají ruce a vysvětlují si mezi sebou vlastně, co se tam stalo na tom dvojskoku. Tady dnes jsem všechny. No tak Tomášku, blahopřejeme k dnešnímu vítězství. A to je třída veterán MX4.
MX 4 Plus na T50. Krásný výkon dneska. Takže uvidíme. Jo, tady v Martin Ženava z první rundy. Jo. A podání slovenských závodníků v této kubatuře. A já jsem hlavně Martinu vybojoval čtvrté místo. Republikový český šampionát jasně ovládl, byť ve Vranově na předposledním mistráku si zranil, poranil koleno. Takže úplně není v optimální formě. V lokti nás dohody, v lokti u Karlovy Varu nestartoval z těchto příčin tady, ale závodí. Se nám ukazuje v kubatuře veterán a je odstartována. Třetí ročníka v kubatuře veterán, 18 a ještě na těle Martin Ženava. 20 let bojoval od startu Ivan Černý, který v českém šampionátu veteránů byl nejlepší ze slovenských reprezentantů. Čas na jedno kolo 2:01, jenom pro představu a nějaké drobné. Tak v slovenském, tak i v českém šampionátu drtil dobré umístění. A viděli jsme Vaška Kováře, který ty proskakováky skončil jako jediný. Myslím, že za cítil Kovář, Kohut by tam měl být. Šíčák, pak se tam dere. Tarkovský tým Kofejn, přeskuje si za český tým Bulho, Racing. Kovář do druhého kola, Tomáš Kohout, leto zaznamená také výborné výsledky. Petr Marto, Žlutec Vatík, a je tedy Mikulač, Kolíčí, 29, tady pravotočivé zatáčce po startu. 29, Petra Sloukala. Tím pádem Marta Štěník, Kluka, čtvrtý za ním, Kuba Hruška, Osvíčka, Čičák.